Vážené studentky a vážení studenti, já vás vítám u dalšího pokusu o takovou internetovou přednášku. Dneska navážeme na to z úterka a dáme si josefínské reformy. Vy jste v úterý měli vládu Marie Terezie a vlastně ty reform snahy, takže my v podstatě dneska uděláme to samé, akorát s Josefem. Každopádně, než začneme s vládou Josefa II. A s jeho reformami, musíme se podívat na jeden významný směr a tím je osvícenství. Protože Josef II. Sám o sobě byl osvícenec, takže se nám to bude za chvíli hodit. Osvícenství je filozofické, kulturní, politické a hospodářské hnutí, které vlastně staví do popředí rozum a člověka vnímá jako rozumnou bytost a dejme tomu bytost racionální. Život člověka vnímá jako také důležitou část a nevnímá jako katolická církev, že je důležitá jen ta spása. A celé je to vlastně hnutí rozumu, humanity a tolerance, což přesně odráží vlastně ideály, s kterými vládl Josef nebo s kterými vydával ty své patenty. Spoustu osvícenců bylo vědců a významných myslitelů, takže by se to dalo také označit jako věk vědění. My se teďka na některé z těch vědců jenom tak okrajově podíváme. Jako první tu máme Johna Locka, toho budete znát z pedagogiky, byl to filozof a zabýval se lidským právy, svobodou náboženství a společností a také tu pedagogikou. Potom je tu Voltaire, to byl francouzský filozof, básník a spisovatel a proslavil se tu známou větou: nesouhlasím s tím, co říkáte, ale až do smrti budu hájit vaše právo to říkat. Další je Denis Diderot, francouzský spisovatel a filozof a encyklopedista. On se podílel na sepsání jedné z těch prvních velkých encyklopedií, Encyklopedie a nepracionální slovník věd, umění a řemesel. Další je Jean-Jacques Rousseau, významný francouzský filozof a spisovatel, kterého také budete znát z pedagogiky, a on se zabýval jednak pedagogikou a jednak společností a významně ovlivnil i myšlenky a ideály velké francouzské revoluce. O tom si budeme povídat příští týden. Carl von Linné je jeden z nejvýznamnějších přírodovědců a lékařů, Alessandro Volta je jeho Voltův elektrický článek. James Watt, vynálezce, mechanik, fyzik a matematik, který vylepšil parní stroj, čímž umožnil začátek průmyslové revoluce. No a náš Josef Dobrovský, kněz, filolog a historik, který založil vědeckou bohemistiku a slavistiku. On stojí vlastně na začátku českého národního obrození a je to jedna z nejvýznamnějších postav českých dějin z hlediska toho národního obrození. No a teďka můžeme přeskočit už na samotného Josefa. Josef II. Se stává v roce 1765 císařem a zároveň spoluvladařem Marie Terezie. A tady je důležité uvědomit si tu dualitu ve vládě v Habsburské monarchii. Vy máte sice Marie Terezie jako panovnici nad tu Habsburskou říší, každopádně ona je císařovna manželka. A císař je František I. Lotrinský, který umírá a císařem se stává vlastně ten Josef. Takže tam jsou takové jako dva panovnické posty. S matkou mají časté neschody. Marie Terezie, jak jsme si řekli, nebo jak se slyšeli v tom videu, je spíše pragmatička, to znamená, že reformy dělá z nutnosti, protože Habsburská monarchie je v tak špatném stavu, že prostě musí udělat, kdežto Josef je právě nasáklý tím osvícenstvím a snaží se ve svých reformách prosazovat ty ideály, to osvícenství. Jo, on vlastně předpokládal, že je-li poddan relativně zdravý a spokojený, tak je pro říši prospěšnější a tomu vlastně podřídil vydávání těch reform. Vládne od roku 1780 sám, bez rádců a reformy si také připravuje osobně. No a to je pravděpodobně také jeden z důvodů, proč zemřel poměrně mladý, v podstatě na vyčerpání té práce, kterou udělal za těch 10 let, kdy vládl sám. Podíváme se na některé z jeho patentů a reform. Začneme tolerančním patentem, vydaným v roce 1781. Tím vlastně ukončuje pronásledování evangelíků na území monarchie a umožňuje určitou náboženskou svobodu. Ale není to kompletní náboženská svoboda. Jo, on umožňuje svobodu vyznávat víru luteránům a kalvinistům. Těmhle dvou nikomu jinému. Kromě židům těm také umožňuje svobodu vyznání, ale pro nás jsou teďka důležité luteráni a kalvinisté. Protože a jelikož těch vyznání té doby už bylo mnohem víc, ale tady ty dvě byly v podstatě největší a často to potom vypadalo tak, že byl někde nějaký císařský úředník, přišel tam ten člověk, popsal mu tu svoji víru a tak dál a on mu řekl, no to je sice hezký, ale náš pán tuhle víru neuznává, ale blížíte se luteránům, takže jste luterán.
a v podstatě fungovaly jenom tady ty dvě vyznání, ale pořád je to obrovský krok vlastně potom k té svobodě, která nastává někdy v 19. a 20. století. Katolická církev je stále státní církví, pořád vlastně provozuje matriky a pořád má dominantní postavení a jenom taková perlička během 3 dnů od vydání, teda 3 let od vydání tohoto patentu se přihlásilo něco přes 70 tisíc evangelíků v zemi, o které se řeklo, že už je 100% katolická. Josef II. Ve stejném roce vydává i patent o zrušení nevolnictví. Ruší tím nevolnictví, ale zůstává poddanství. To nevolnictví znamená, že lidé se mohou svobodně stěhovat z panství pryč, bez povolení vrchnosti. Mohou také uzavírat sňatky s lidmi z jiných panství bez povolení vrchnosti, protože pokud uzavřete panství s někým z jiné, uzavřete sňatek s někým z jiného panství, tak vlastně jeden z vás se musí přestěhovat a tím pádem v jedné z těch dvou vrchností zmizí jeden člověk, což je problém. Každopádně teď už to nemusíte řešit. A také lidé mohou dávat děti na vyučení nebo na studium, bez toho, aby se ptali vrchnosti, samozřejmě do té doby bylo nutné nějaké potvrzení. Zůstává poddanství, takže pořád máme vztah té vyšší šlechty a toho nižšího poddanství. Stále je nutné chodit na robotu, platit svou daň rentu a v podstatě pořád je tam vlastně ten žebříček v společnosti, pořád tam jsou ty stavy. Každopádně už je takové volnější. Z poddanství je možné se také vykoupit. No a mnoho lidí tím, že se mohou stěhovat, se začnou stěhovat do měst, kde studují, podnikají anebo pracují v továrnách, takže to vlastně podporuje tu průmyslovou revoluci, která se přehání téměř celou Evropu. Další reformy samozřejmě byly, my jsme se teďka řekli ty nejznámější, tady máte dvě takové méně známé, jednak Josef II. Se zapsal do historie jako známý rušitel klášterů, protože on je považoval za mrtvý kapitál a rušil ty, které se nevěnovaly veřejně prospěšným činnostem, tedy špitály a školy. Ostatní vlastně nechal zrušit, takže si nadělal dost nepřátel u církve. Také se říká, že byl germanizátor, že vlastně řídil to poněmčování, což není úplně pravda. On zavedl němčinu jako jednotný a jednotící jazyk třeba v úředním styku. Ale nebylo to myšleno tak, aby zničil český národ, ale prostě tak, že to bylo praktičtější a jednodušší. On sám jako jeden z mála habsburských panovníků uměl česky, každopádně tím, že vydal vlastně patent o zrušení nevolenství, paradoxně přispěl k tomu, že se začala ta čeština rozvíjet a vzniklo národní obrození. Ne všechny reformy se podařily, tady máte dvě nepodařené, je to josefinský katastr, to bylo něco jako tereziánský katastr, on nechal sepsat veškerou půdu a rovným dílem zdanit pod Danskou i Panskou, což byl docela problém, a zároveň vydal Bern a Urbariální patent, čímž zrušil robotu a nahradil jim peněžitým platem. To byl taky problém, takže obě dvě tyhle reformy následně ztroskotaly. Konkrétně robota samozřejmě pořád trvala a někdy až do roku 1848. No a dole potom máte epitaf, zde leží Josef II., který selhal ve všech svých počinech. Josef II. Sám považoval vlastně tu svou vládu za neúspěšnou. Měl úplně, dejme tomu, jiný plán a myslel si, že to zvládne víc. Ale bohužel po těch 10 letech umřel poměrně mladý a nedocílil toho, čeho chtěl. Každopádně pro nás je to stále velmi významná osoba a vlastně to, co on učinil, ty jeho reformy byly obrovský vlastně krok té současné svobodné společnosti, kterou máme dnes. Po jeho smrti nastupuje jeho mladší bratr Leopold II., ten vládne krátce pouhé 2 roky, od roku 1790 do roku 1792. Vládne v poměrně těžké době, jelikož ve Francii od roku 1789 začíná revoluce, takže ty myšlenky se šíří Evropu, všichni se bojí toho, co bude. On sám chce zachovat nějaký osvícenský směr, každopádně se mu to nepodařilo vzhledem k době vlády a po nátlaku šlechty dokonce musí některé ty reformy rušit. Viz třeba ta reforma, která vlastně ruší robotu, tak to musel odvolat zpátky, protože on po tom, co nastoupil na trůn, neměl příliš pevné postavení, takže prostě něco z toho musel odvolat. No a to byla zrovna třeba tady ta robota. Ta byla zrušena až v roce 1848, to znamená poměrně dlouho potom. Poté, co Leopold II. Umírá, končí osvícenský absolutismus, všichni se bojí myšlenek revoluce, a začíná zase cenzura, začínají pro celou habsburskou monarchii, celou Evropu takové těžké časy. Každopádně o tom si budeme povídat
až příští týden během Velké francouzské revoluce. Takže já vám děkuji za pozornost, doufám, že jste to dokoukali a že to bylo srozumitelné a že se vám to aspoň trochu líbilo.